Tak to bylo od Hradce Brno. Prostě zázemí je tam nejlepší. Kopec je tam úžasný, je to vysoký, je to nízký a vždycky tam se zahrajeme pěkně. Asi bych řekl, že to bude Tecaba tenhle rok, protože nikdo neví, co tam bude. Já jsem tam naposledy byl kouknul, jak to bylo nemoc dobrý, takže doufám, že to nějak opraví. Nejoblíbenější jsou Draci nebo Kotlářka, protože v Kotlářce mám plno hráčů, s kterými jsem hrál a je to větší sranda a proti Drakům, tam jich je znám hodně z repre a většinou mi to dali proti něm. Krč. Protože dobře, jak já to řeknu, protože tam je chlup a vadí mi strašně hokeci. Za mě to bude asi Kotlářka, protože jsem za ně hrál velkou dobu, takže když je porazíme, tak vím, že nemůžu mít říkat a říkám, no vidíš, odešel jsem a porazil jsem vás. Honza Novák, když jsem na pálce. Tak to byl takto určitý rok, když jsme vyhráli s Kotlářkou a házel jsem proti Drakům 18 inningů bez bodu.